Lidi, vítám vás tu všechny u nového videa. Dejte mi chviličku, dám si ještě takhle mikrák hezky sem k sobě, ať mě je lépe slyšet. Takže v dnešním díle si ukážeme, jak vlastně sebrat, nebo spíš kde sebrat nějaký ten roh Jurgena Vládce větru. Původně jsem teda myslel, že ono to bylo někde tady, ale to bylo asi nějaký. Nevím, byla to nějaká chyba nebo co, já jsem totiž tady si dal úkol nějaký a ten už jsem asi splnil, nebo to byla asi jako jedna z možností, kde ho splnit a já už jsem asi splnil, no. Tady si to nastavím všechno. Jo, tady. Najdi, co to bylo za knihy? Najdi vítěz knihy Děti nebes. Tak proto. Přidej se k hnutí, jo, najdi Shalidorovy zapisky, blablabla. Promluv si s Entirem, doruč osoubená kola a Arnielu, nebo, jo, aha. OK, no, tak jdeme sem. Jinak trošku jsem zase skilloval magii přes tu dobu, co jsem vlastně byl na tom offscreenu. Takže vám to ukážu, ale mapu. Vednosti. Ničení 65, vyvolávání 51, iluze, ty jsou jenom trošku navýšený, ale oni se navýšou celkem rychle. Obnova 45, proměny 46 a mistr čarování 55. Až bych to měl na 60, tak si můžu dát čaroděje na 4 a pak možná 90 nebo 80 nebo kolik to tam je. Si můžu pak dát na 5 konečně a bude to o několik dalších procent silnější očarovávání. Vyždímání duše a tak dále a tak dále. Vysátí duše, dvojité očarování a td a td. Takže, kamže my to máme jít? Jo, sem. Dobroš. Takže my se otočíme. Aspoň takhle trošku uvidíte, jak vlastně tady likviduju, nebo nějaké sám likviduju, spíš jak tady takhle probíhám hezky tou krásnou zasněženou pustinou. A jdu vůbec dobře, no zdá se, že jo. Pardon, ale trošku mě bolí v krku, tak nebo ne, že by přímo bolelo, ale mám tam sucho, takže prostě musím se potom vždycky jít hodně napít, a abych zase mohl normálně mluvit. To ne! Radši to obejdem. Pardon, to byl můj telefon. No a moment, pokud si to dobře pamatuju, tak roh Jurgena Vládce větru se dá najít přesněji v nějaký něco jako taková jeskyně to je. A pokud nás to teda zavede ještě do nějakých katakomb zase, což ty katakomby ty mám nejradši, ty dvě merský katakomby, to je takový jakoby divný prostě, nebo prostě chodíte furt jenom po dvemerských katakombách a sbíráte nějaký kovový kolečka a takovýhle věci. I když vlastně ty kolečka pak musím stejně taky sebrat, protože musím odevzdat jednomu kamarádovi v tom, v té, no prostě v té Ledohradské univerzitě. Ustengraf. Tam jsou nějaký bandité zase, takže zkusíme, já si to uložím. Aha, to nešlo. Aspoň nechte mého koníka. Ale ne. Jeden. Takže kde pak to máme to kouzlo léčení ostatních?
Takže my jdeme semka a budeme plnit ten hlavní úkol, pro který nás sem poslali ty Shadowousy, jak jsme u nich byli minule. A budeme teďko tady sbírat nějaký hajzl, no. Ledová forma je co? Jo, to je řev. Tak okej, no. Já si teďko tady zase budu trošičku trénovat nějaký ty magie. To nevyšlo asi. Takže moc ne. Na mě jako na velkého magiče chceš jít s takovouhle ptákovinou. Jo, to nemyšlo. Dobra, co to je? Je nemůžeš zabít, ať máš jakkoliv velkou moc. Gandalf šedý. Já vím, je to takový blbý furt tady takhle kouzlit, ale co asi můžu dělat? Tady ještě byl někde jeden kouzelník, jo, tohle to je ork hrdlořez teda. To se mi trošku špatně vyslovilo teďko. Jo, tady jsou. Chlapci. Ježiš, zase se ten Morokaj bugnul. No, to je jedno. Já si zase dal quick save a jdeme tady prohledat ty truhly. Ne, jo. Jenom tu knihu nechcem, protože to fouzlo už stejně máme. A si kam teď? Je tudy. Já slyším zase další kroky, takže další quick save radši. Vy jste přece nemrtvý, chlapáci mrňavý. Takže, ty půjdeš hnedka dolů, jen co se mi dobývá. Tak, ty běž, no, šup. To budeš taky. Takže, když dovolíte, chlapci, já tady na tady jenom tak projdu. Jo, tady by nás to potom pustilo dál, když bychom tam z té druhé strany nějak otočili pákou. Jo, ty zombíci jsou... Oni už zase jsou... Oh, jo.